já vás vítám u dnešního videa a dneska mám tady pro vás recenzi na knížku Když jsem tě ztratila od Kelly Rimerové. Tuhle knížku mi poskytlo knihkupectví Dobré knihy a já jim tímto moc děkuju, že jsem od nich knížku mohla dostat na recenzi. Já jsem zpočátku chtěla číst tuhle knížku, protože mě zaujalo to téma, kdy vlastně se stane manželovi nehoda a manželka se o něj snaží nějak starat, aby se vrátil zase zpátky do toho běžného života. A proto jsem se rozhodla, že si knížku přečtu. Od Kelly Rimerové jsem teda nic nečetla, protože ona u nás vydala zatím jenom tuhle knížku. Knihu vydalo nakladatelství IKAR a já teda ve finále jsem byla trošičku i zklamaná, protože jsem od ní čekala úplně něco jiného. Tahle knížka vypráví o mladém páru, manželích Leovi a Molly. Leo je takový, že jde přes svoje hranice a potřebuje hodně adrenalinu v životě a Molly je taková křehká a starostlivá, takže prostě typická manželka, která se snaží být dobrou ženou pro svého partnera. Já vám nechci říkat úplně jednu skutečnost, kterou jsem se tady dozvěděla, protože tu chci, abyste si přečetli a sami jste si ji zjistili. Každopádně tenhle příběh je ze dvou časových rovin, z přítomnosti a minulosti. Je vyprávěna ze dvou pohledů. Z pohledu Lea, který vypráví minulost, a Molly vypráví přítomnost. Přítomnost Molly mě bavila víc, protože se mi zdála víc taková osobitější a prostě víc mě zaujala ta minulost, kterou popisoval Leo. Leo je válečný dopisovatel a jednou se rozhodne, že sám půjde na misi, jenomže je zasažen kulkou do ramene a skončí v nemocnici v Římě. Molly za ním teda jede a nakonec teda zjistí, když tam přijede, že si vůbec Leo ji nepamatuje a neví, kdo to je. Takže zjistí od doktora, že Leo má amnézii. Jelikož teda měl vážné zranění, tak dokonce utrpí tím, že skončí na vozíčku, takže se snaží Molly, aby se dostal zpět do života. No, jenomže samozřejmě, jak to bývá, tak nemocní lidi moc nechtějí pomáhat a myslí si, že prostě už je není jak zachránit. To samé je teda i u Lea, že se prostě vzpouzí a říká, že už nikdy nebude chodit a nikdy nebude moc dělat tu svoji práci. On jí má rád, jenomže Molly jí ráda nemá, takže se mu furt snaží říkat, aby tu práci nedělal, že je nebezpečná. Jenomže samozřejmě Leo si mluví svojí. Tady v téhle knižce je hodně vyprávěno o citech, o pocitech toho páru, jelikož Molly nechce, aby si Leo vzpomněl úplně na všechno ze své minulosti, protože by zjistil, že jejich manželství už dávno skončilo. Takže se Molly snaží získat jeho srdce podruhé a příběh teda je okořeněný tím, že se odehrává v Sydney v Austrálii. Autorka uměla docela dobře popsat to prostředí, takže to se mi líbilo a dokonce jsem se teda dokázala i do toho příběhu nějak ponořit. Bohužel ale bylo to na mě docela zmatený. Bylo to pro mě zmatečný, protože jak se tam furt skákalo z té přítomnosti na minulost a obráceně, tak jsem si úplně nebyla jistá, kdy vlastně jsem v přítomnosti a kdy v minulosti. I když je to tady jakoby označený, protože minulost je popisována v roce 2011 a přítomnost je z roku 2015, takže je to jenom o 4 roky. Ale bohužel jsem se v tom trošku ztrácela, takže knížka ode mě dostala 3,5 hvězdičky. Ale myslím si, že to byla taková typická oddechovka, že by se i mohla líbit, ale já jsem bohužel od ní čekala něco úplně jiného a za mě teda knížku můžu doporučit, ale myslím si, že od ní úplně nečekejte to, co jsem od ní čekala já. Já jsem od ní čekala takový příběh, kdy se tam bude hodně řešit ten vztah, kdy prostě se tam bude řešit nějaká ta hloubka, ale je teda pravda, že ke konci už jsem byla i poučená, protože knížka mě hodně poučila, co se týče vztahu, jaká třeba já bych nechtěla být ve vztazích. Takže si myslím, že tenhle žánr úplně není marný a
ve finále můžu knížku i doporučit. To je teda za mě úplně všechno. Já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video, na tuhle recenzi. Mějte se krásně a ahoj!